Elišku, pojď. Ještě. Pořádně musíme rozválet. Elišku. Pojď, otočíme těsto a ještě budeme. Ještě musíme. Svítí foťák, no. Tak pojď. Hele. Pořádně. Tak, pořádně to rozválcuj. Uplácat a rozválet. Jak táto ukazoval? Tak, držet váleček a sem tam. Tahat, tahat. Tak musíme. Nejde. Zase to nejde. Zase je to rozbitý. Hele, koukej. Takhle. Válet. No, taky bude dělat vánoční cukroví, musí taky umět válet. Pojď.